Přátelé, stojím tady na louce v úžasné perspektivě, která představuje pohled do nekonečna. A když se soustředíte na to nekonečno tady za mnou, tak se vám rozšíří vaše vědomí. A tím, že se vám rozšiřuje vaše vědomí, zrovna tak, jako když stojíte na velké hoře a díváte se daleko, daleko na ty hory, tak se zvětší vaše vědomí a vy se cítíte lehčí, jako doma, úplně v sobě, se svojí duší, protože duše je nekonečná a věčná. A když si trénujeme ten pocit toho nekonečna a té věčnosti, tak se opravdu spojíme s naší duší a ta duše je všemocná. Ta duše nás ozdravuje a vyživuje tak, abychom měli ten život v proudu života lehký. A teď já musím přejít na ty moje balíčky, které vám chci představit, protože když nám to takhle neproudí a nemáme to rozšířené vědomí, tak jsme nějaký stažený. A když jsme stažený, tak jsme ve strachu. A když jsme ve strachu, tak to neproudí, jsme zúžený, máme takzvanou úzkost. Celá ta aura, celé to vědomí se stáhne a život tady není. Je tady strach o život vlastně. A všechny ty naše nemoci pramení z toho strachu, z toho zúžení, toho proudění, z těch hrází, z toho utemování. A tak vás zvu teda na svoje webové stránky, kde jsem udělala 19 balíčků na nejrůznější nemoce, jako je žaludeční potíže, jako je endometrióza, jako je rakovina prsu, jako je rakovina ledvin. Takže to jsou všechno nemoce z úžení, z toho strachu. A tam se dozvíte, jak přijít na ty programy toho strachu a odbourat je, abyste se zase dostali do toho nádherného, podívejte se, rozšířeného vědomí toho nekonečna. Ty balíčky jsou tam za původní ceny velmi laciné do konce měsíce, tak si pospěšte, protože potom to budu přeorganizovávat a zdražovat. Tak se tam na vás těším. Ahoj.